Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování speci simulátoru 99 a máme tady sobotu, je tady to, na co jste zvyklí. Necháme chvilku týhletý bláznoviny tohletoho těžení, koukám, že se někde spawnul mega huge, takže my jsme jednoho si čapli. Tak, tady ho máme, kluka jednou ušatýho, skovanýho, já si odemknu kubky, protože já mám zamčený ty modrý. Kámo, co jsi tady v té zdiskovanej uzdinářku. Hej, kámo, pojď ke mně, ať nemusí stát u zdi. a jdeme na to. Ty, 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 ty. dej mi ho, prosím, děkuju. Dobrý, tak tohle to nevyšlo. Ale my se jdeme podívat na to, co nás dneska čeká a co nás nemine. Samozřejmě pořád probíhají klanové války, ještě tady budeme mít jeden týden, aktuálně jsme 41. je nás nějakých jenom 63. Uh, musím říct, i když se dívám na Roblox, že lidi ten pet simulátor vůbec nebaví, ale ten updateíček, řekli byste Pokémoni, hej, bude hype jako blázen, ale aktuálně nám to hraje jenom 79 000 lidí. Když si vezmete, že každý zhruba má plus minus 3 alt účty, tak doopravdy je to hodně, ale hodně mrtvá hra ale možná dneska nám vyjde pet RNG. Jak si můžete všimnout, Big Games dokonce nahráli už banner, který má na sobě 1 dolarů. Zřejmě to zase bude nějaká výzva od presna, jestli si pamatujete v Pet Simulator 99, když jim hrozně v Dubnu začal upadat tak dal soutěž do nakreslí nejlepší banner a ten dostával nějaký bobuxáky. Takže by, že bychom teďka hráli třeba o 1 dolarů, když někdo něco nakreslí, a nebo když někdo chytne nějakýho prvního nejlepšího mazlíčka nebo třeba Titanika, tak dostane 1 dolarů. Na to se musíme nechat ještě překvapit, až ta hra oficiálně vyjde. Jak si můžete všimnout, dokonce nám přibyl i popisek máme tady roztočit kostičky a můžete získat jakýkoliv zvířátko, nějaký dokonce rare spin-off pet simulator série je tam saná a máme si to samozřejmě dát do favority, já už to mám dávno, co se nám tady změnilo, jak si můžete všimnout, přibyly nám badge, nebyly odznáčky. Máme tady pet RNG, Preston to hodně by maskuje, tady když si na tohleto kliknete a skopírujete si ten odkaz, tak vás samozřejmě hodí do této hry, takže jo, kluci a holky z to mají připravený, před dokonce jednou hodinou to bylo updatenutý, když já to nahrávám. Když jdeme na store, tak tady zatím nic není, ale když se podíváme na Rolling Mons a jedeme trošku dolej, tak vidíte, že jsou tady připravený ty tři badge, o kterých jsme si říkali už v minulém videíčku, pořád mají kódové označení Sun, Neptune, Moon. Badge, tady máme samozřejmě tohleto pet RNG, takhle přeskákaný, placey jsou samozřejmě vytvořený, jak tady máme tu zdržovačku, když se někam teleportujete, tak je samozřejmě připravená i trading plaza, kde budete moc obchodovat tyhle ty mazlíčky. Když se podíváme, nikdo to zase hrál, jo, můžete si všimnout a, a lidi průměrně to hráli nějakých teďka 10 minut před koncem a nový favorit tady pomalinku a jistě určitě vzrůstají, protože to si budem pet simulátor RNG, ten event byl jeden z nejlepších, který měl největší hratelnost, nejvíc lidí to hrálo samozřejmě, nebudem si to nalhávat, bylo tam asi miliarda a miliarda bootů, ale nespadnul nám pod 100 tisíc. Tohle tady nemáme ani nějaký týden a už jsme na nějakých 70 tisících, ale v tomhle tom samozřejmě viděli jasnou příležitost, jak z lidí dostat další bobuxáky a další peníze. Jak si můžete všimnout, Big Games hodili nový tweet, kde jsou tyhle ty očíčka. Ten stejný tweet udělal i Preston před nějakýma třema hodinama, to tam dali prostě. Takže Preston něco vyhlíží, na něco kouká. Takže jsou dva pravděpodobné datumy, kdy ta hra může vít, a to je tahle ta sobota a příští týden pátýho. Je to fakt 50 na 50 pořád, ale čím dál víc mi tohleto připadá, je když Preston to chce uvolnit dneska, anebo se třeba dočkáme nějakýho trezru, nějaký upoutávky na tu hru, jako jsme toho byli svědky, když vycházel Pet Simulator X nebo Pet Simulator 99. Tak uvidíme, jestli se dneska připraví videíčko, anebo rovnou tu hru spustějí protože ještě probíhají stejden klanové války a hodně hráčů by určitě chtělo začít hrát tohleto a myslím, že by Presnovy dávali dost velkou bídu, že tu hru pustil, když jsou aktuální klanovky. Takže já pokud bych se mohl k něčemu přiklánět, typoval bych to až na příští týden, ale uvidíme třeba Presten a jeho tým překvapí. Zároveň, když se podíváte na Adama, hlavního vývojáře Big Games, tak si můžete všimnout, že si trošku, trošku malinko změnil outfit a má tam samý kostičky. Naposledy byl před hodinou a šel spinkat, za nějakých 10 hodin se probudí a uvidíme, jestli nám to kluzi spustěj nebo ne. Takže ještě tady je další náznak, že něco, něco se s Petem RNG, jak to tady má napsaný na sobě Adam, chystá. Zároveň lidi začali trošku typovat, co by ty badge mohly znamenat, samozřejmě ten standardní bude asi díky, že tu hru hrajete, takže nějaký tenhle ten welcome gift, který známe z Pet Simulatoru X, Pet Simulatoru 99, z dvojky jedničky a plus tady jsme měli ještě to hunting badge a samozřejmě další je kolikrát otočíte kostičkou, 100, 000, 10 000, 1 milionkrát a tak dále, takže to jsou taky spekulace, co by ty badge mohly znázorňovat. Takže uvidíme, jak to s tou hrou dopadne. Vy si to samozřejmě můžete typnout do komentářů a uděláme si soutěž o nějakého low huge e samozřejmě. Takže typněte se buď ano nebo ne a za to napište váš nick. A já potom někoho vylosuju, kdo dostane jednoho hugečka. No a já tady rozflákám ještě jednu truhličku, uvidíme, jestli bychom měli zase štěstíčku a padl by nám huge, abychom jsme si ho mohli zkusit chytit pojďte, pojďte. Jo, je tady. Někde se nám opět spawnul elektrický pinguínek, takže ho jdeme opět najít. Uh, sakra, už by se to mohlo povejt. Za celou dobu jsem nechytil ani jednoho, i když já spíš jenom jak o oh, rainbow varianta, no tak tohle by bylo mega, mega neuvěřitelný. No nic, prosím, malinkatý štěstíčko, jinak já jsem tady měl smůlu, nic jsem jakoby nechytil, ale na vedlejším účtě na obyčejnou kosku jsem chodil zlatáčka, když mi to jakoby AFkovalo. Tak jo, Poč ty malinkatý rýmbu blázne. Oh, už jsem myslel, jak to dlouho skákalo, že by tam nakonec do opravdy mohl být. No nic, na závěr se skočíme podívat do poštovní schránky, protože jste nám něco viděli, že by tam bylo od vás poslaný, tak ať to vybereme, ať se nám to tady prostě nekupí. Popketka mi tady něco popsal do soutěže, kámo, tohleto to do soutěže, OK, tak dáme to k Yujovi a druhý místo vyhraje tyhle ty Color Gifty. Díky, díky moc. A ah, stáneček, takovýhle krásný malířský, díky, díky. Popketka mi tady poslal nějaký ocíčko. Otevři, kámo, já tohle to neotevírám, já tohle to neotevírám, já mě z toho nic nepadne. Ale nikdy třeba na live streamu si to můžeme otevřít, takže klidně přijďte na YouTube, nebo jestli to chcete mít bez reklam, tak přijďte na Kik. Všechny odkazy na sociální sítě máte samozřejmě dole v popisku, takže není problém. Vídíčko díky, 100 kostiček se hodí, dalších 100 hodů z miko, Vůdíčko mi tady ještě něco poslal a abůčko ještě nějaký tyhle ty. Tak jo lidi, já si to klejmuju, díky moc, takže tady máme do soutěže, jak to ohuji, tak tenhle ten color gift. Děkuji, děkuji moc. No a my doopravdy uvidíme, co se dneska bude dít. Vážně jsem na to zvědavej. Dneska tady vlastně nemusíte ani vejít na tu 18. hodinu, protože nad fontánou není odpočet, protože oficiálně update prostě není. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohoto videíčka, já budu rád, pokud mě neodebíráte, když tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte si krásně a mějte si krásně. Čus, bus, autobus.